Jsem celou dobu přesvědčen o tom, že by vakcinace měla být cílená, neplošná, zaměřená na jasně specifikované rizikové skupiny, ať už jsou dány věkem nebo chronickými onemocněními. Že nemůžeme navodit vůbec kolektivní imunitu, protože vidíme, že osoby, které jsou očkovány a takzvaně imunizovány, za krátkou dobu mohou onemocnět. Čili ve chvíli, kdy v populaci je sice více jak polovina očkovaných osob, je všeobecně známo, že všechny tyto osoby nakonec budou muset projít onemocněním a vytvořit si slizniční imunitu, která jim při aplikaci vakcín do svalu samozřejmě chybí. To, co mě nejvíc trápí, je to, že od doby, kdy se aplikovala první dávka této vakcíny v klinické studii, do dnešní doby uplynulo rok a půl a my neznáme dlouhodobé důsledky aplikace těchto vakcín a já vždycky upozorňuji na velké trauma vakcinologie, kterým byla vakcína proti horečce dengue Denvaxia. Vakcína, která, když se začala aplikovat ve větším měřítku u dětí, tak se zjistilo, že následné onemocnění je daleko těžší, než by bylo bez aplikace této vakcíny. My, když vytvoříme povinnou vakcinaci u profesních skupin, tak to je jako kdybychom se kopli do kolene. Už dneska v domovech důchodců říkají, nechte se očkovat. Pokud se nenecháte očkovat do 10., tak my vám pomůžeme sepsat výpověď z práce. Je toto normální? My potřebujeme, aby nám někdo pomohl se starat o lidi v domovech důchodců. My potřebujeme zdravotníky, my potřebujeme hasiče, my potřebujeme vojáky, kteří nám pomáhali v této epidemii. A místo toho, abychom neprováděli povinnou vakcinaci, tak jim řekneme, že musí opustit svoje zaměstnání. Provedli celou řadu studií, ve kterých jsme ukázali, že ta přirozená imunita po prodělaném onemocnění je dlouhodobá a ty lidi chrání. Mě znepokojuje to, že se nám z jedné virózy udělal boj proti infekční chorobě. I tuto retoriku vy, novináři, používáte. A přitom je to vlastně úplně normální, že viry mutují, že se vytváří vlastně nové verze virů, akorát jsme to dřív nezjišťovali a nevěnovali tomu tolik pozornosti. Já pro vás mám dobrou zprávu, že taky imunita mutuje. My na každý nový virus vytvoříme nové klony B lymfocytů, které vytvoří nové typy protilátek. A to je důvod, proč jsme všichni na světě spokojení, zdraví, protože jsme schopní si s novými verzemi jakéhokoliv viru nebo bakterie poradit. Takže i na Omikron lidé, kteří měli imunitu na předchozí verze, budou mít nové protilátky ve velmi krátké době. My, zdravotníci, kteří nejsme očkovaní, nevidíme žádný přínos v tom, abychom se nechali očkovat, pokud už máme za sebou prodělané onemocnění. Pro mě představa, že teď dostanu 3 dávky očkování, je prostě neakceptovatelná a myslím si, že to je podobné u mých kolegů, jak zdravotníků, tak policistů, hasičů. My prostě imunní jsme. A pro naše vedoucí je zase problém v tom, že najednou v březnu budou postaveni před hotovou věc, že jim odejde velký počet lidí, kteří jsou imunní, kteří pravděpodobně na rozdíl od svých očkovaných kolegů neonemocní po Omikronu, za které budou velmi těžce hledat náhradu. My hledáme 3 roky atestovaného imunologa. Já nemůžu se svým synem si sednout do bulváru krokodýlu na brambory pečené. Musíme si je vzít ven. Protože okamžitě u kasy na mě chtějí potvrzení, jestli teda mám to zelený nebo nemám to zelený. To přijde úplně absurdní a vysvětlovat toto dítěti, ještě třeba postiženému, je velmi složité. Chceme vyzvat k dialogu a proto snažně prosíme a vyzýváme pana ministra Válka, aby se postavil čelem této absurdní vyhlášce, která nemá žádné medicínské ani lidskoprávní podklad, je zcela špatně a myslím, že zasekne tu největší ránu, pokud by měla dojít svého naplnění. Ti zaměstnanci opravdu odejdou. Je tam 20 lidí, jenom u mě, nepočítám z dalších zařízení, mluvím za sebe, a chtějí odejít, protože nechtějí do sebe a 3-5 měsíců do sebe dávat další dávky. A jestli pan prezident Asociace poskytovatelů sociálních služeb říká,
že odejde jenom 1% ze sociálních služeb. Já nevím, kde tyhle ty informace vzal, ale i kdyby, myslím si, že to bude daleko více, ale i kdyby odešlo jenom to 1%, tak je to prostě spousta. To není jenom, že nebudeme moct udělat tu péči pro ty klienty. Tam je to navázáno i na smlouvy s pojišťovnama, na chod toho domova, na chod těch sociálních služeb. Je to takovej kruh, vždycky něco souvisí s něčím. Takže já vás také žádám, abyste tu vyhlášku zrušili.